Zastupitelstvo v Litomyšli na svém posledním zasedání schválilo usnesení, které by v konečném důsledku znamenalo konec hracích automatů a heren ve městě. Autorem návrhu vydat zakazující vyhlášku s cílem vymítit gamblerství je druhý místostarosta Litomyšle Vojtěch Stříteský. Je někdo proti? Zdržel se? My jsme ve volebním programu měli, že se pokusíme zamezit hazardu v Litomyšli. Dlouho k tomu nebyla taková obecnější vůle, ale zdálo se nám, že poté, co získal povolení k provozování kasína Hotel Dalibor, takže přetekl ten pohár u řady zastupitelů a v té konstelaci se podařilo získat hlasy celkem 15 zastupitelů, které jsou potřebné k tomu, aby se nová vyhláška začala připravovat. Vy nyní právě dokončujete tady ten prostor, je to kasino, kolik to stálo? Tak řádově se to pohybuje v milionech a tento prostor jsme vybudovali proto, protože chceme umožnit především našim hostům, co navštěvují Litomyšl, ubytují se u nás na hotelu, tak jim chceme umožnit i tento způsob zábavy, protože máme takovou poptávku a chtějí se takto bavit ti lidé. Ale nemám pocit, že by u nich vznikalo nějaké gamblerství nebo cokoliv jiného. Prostě oni se chtějí bavit. Gamblerství je velmi ošklivá nemoc. Každý z nás, kdo má ve svém okolí nebo měl ve svém okolí někoho, kdo tomu propadl, tak může podat svědectví, jak otřesně takový člověk končí, jak se nejen rozpadá jeho osobnost, ale jak se mu rozpadá rodina, veškeré sociální vazby, kamarádství, přátelství. Je to nemoc, když se to ví a lékaři to diagnostikují. Já se nedomnívám, že by se to mělo léčit nějak tak, že si budete moct zahrát jenom od 8 ráno do 8 večer. Prostě vy byste neměli hrát vůbec. Tak co se týče zákazů a vůbec veškerých zákazů, tak to mám skoro husí kůži, že mi chce někdo něco zakazovat. Myslím si, že jsem plnoletej a k tomu, aby mě někdo zakazoval nějakou činnost, třeba kterou mám rád, čas od času si jdu zahrát. To si myslím, že by asi nemělo být. Mluvím za ty, který ta hra baví, protože někdo má rád muziku, chodí na koncerty, třeba je tady výborný festival litomyšelský, a taky neodsuzuju lidi, jako třeba pana Stříteského nebo kohokoliv jiného, kteří tuto akci podporují, organizují a přeju jim, aby to bylo pěkné. A to, že mě se to nelíbí, tak přece nebudu někoho odsuzovat. Ale byl bych rád, kdyby někdo neodsuzoval mě za to, že hraju karty. V Litomyšli je aktuálně 8 heren a 7 z nich vyvíjí stálou činnost. Z povolených 80 automatů je asi 75 funkčních. Z poplatků z jejich provozu však město také získává nemalé peníze. Ročně je to přes 6 milionů korun, o které by vyhláškou městská pokladna přišla. Zastupitelstvo sice ve své většině s omezováním gamblerství souhlasí. Lékař z místní nemocnice, doktor Heblt, hovoří přesvědčivě o hráčské vášni jako o nemoci, které je třeba zabránit. Objevují se ale také názory, že zákaz vše neřeší, že lepší je najít způsoby, jak gamblerství předcházet a jak snížit jeho atraktivitu a dostupnost pro hráče. Na tom se s ředitelem Domu dětí a mládeže Šteflem shoduje i první místostarosta Kašpar. No, můj protinávrh byl ten, že by se připravila vyhláška, kde by právě se dalo jasně říct, že omezíme ku příkladu reklamu světelnou, omezíme provozní dobu a další možnosti byly třeba určit místa, kde by se provozování vlastně nebo provozovat mohly automaty, ale tenhle ten návrh neprošel. Můj osobní názor je takový, že ano, omezit tyto hry, omezit vlastně možnost přístupu kdykoliv a kdekoliv a vlastně vyselektovat do určitých prostor tam, kde vlastně by nebyly tak na očích ty automaty. To první nebo to poslední, co jsem řekl, to už máme vyhlášku, která už je nebo 8 let stará. A co se týká tady toho striktního zákazu, můj osobní názor by byl, že podpořit vlastně návrh pana místostarostu Kašpara, to znamená, že udělat redukci, ale částečnou. Můj názor je takový, že vyhláška bude mít velice negativní vliv na provoz zařízení jako takových a povede to k velkému propouštění zaměstnanců a zvýšení nezaměstnanosti.
Kdyby bylo došlo k omezení provozní doby, tak by to stejně mělo vliv alespoň na polovinu směn. V případě, že vyhláška bude v platnosti tak, jak se navrhuje, tak by došlo asi k propuštění všech směn, pravděpodobně i uzavření provozu. A dle mého odhadu by to zhruba mělo za následek tak 30 pracovních míst. Určitě víte o tom, že já jsem byla jedna z těch, která hlasovala pro úplný zákaz heren a loterijních automatů, protože jednak kdysi před 20 lety jsme měli i v naší rodině takový menší malér. Byla to teda sestřenice, takže vzdálená příbuzná, ale dopadlo to tam hodně špatně. No a potom proč jsem proti? Protože třeba denně chodím kolem našeho kina. Vidím, kdo se tam schází, kdo tam chodí, kdo tam vysedává, kdo tam tráví večery, když jdu ráno do práce, kdo vychází z ty herny. A většinou to jsou lidi, kteří ty peníze, který tam nastrkají do těch blikajících bedínek, tak je nezískali prací, si myslím já. Získali je buď sociálníma dávkama, nebo nějakým, jak se říká, kšeftováním. Určitě to nejsou lidi, kteří ráno chodí v 6 do práce a odpoledne chodí z práce. Schválením usnesení zastupitelstva ještě zákaz automatů nevzniká. Vyhláška, jejíž znění nyní předložil Vojtěch Stříteský radě města, musí nejdříve projít příslušným kontrolním a schvalovacím procesem na ministerstvu vnitra. Teprve pokud text vyhoví zákonným normám, bude vyhláška o zákazu automatů na území města Litomyšl předložena zastupitelům na zasedání 22. dubna. My tu vyhlášku, doufám, na zastupitelstvu přijmeme, i když, a mnozí zastupitelé mi už potvrdili, že byli kontaktováni různými lobbysty, aby přehodnotili svůj hlas. Já doufám, že těch 15 statečnými zůstane a že tu vyhlášku přijmeme. Podle mého názoru, a můžeme se podívat i do okolních měst, kde už ta vyhláška platí, jako je třeba Vysoké Mýto, tak dojde k tomu, že se hráči najdou svá místa k hraní a dojde například k přesunu do poličky, kde si vyhledají provozovny a budou hrát i nadále, takže k nějakému omezení gamblerství rozhodně nedojde. Spíše dojde k negativnímu vlivu, jako je propouštění zaměstnanců anebo de facto velkého omezení příjmu městského rozpočtu. Nebudu zaskrývat, že ty peníze, které vlastně jsou z těch hracích automatů, tak jsme používali na kulturu, na sport a částečně i na naše investice. Ale na tom se to asi stavit nedá, protože peníze jsou peníze, ale škodlivost těchto herních automatů na lidi má určitou taky svoji váhu, takže nevím, co je víc, jestli peníze, anebo zdraví těch lidí a rozvrácené rodiny a vlastně exekuce na majetek a tak dále. Ani když zastupitelstvo vyhlášku s absolutním zákazem v dubnu schválí, nebude to ještě znamenat okamžitý konec automatů a kasín v Litomyšli. Musí se totiž respektovat smlouvy, které mají jednotliví provozovatelé uzavřeny a podle nich by zřejmě termín poslednímu automatu či ruletě ve městě vypršel až v roce 2017. Já věřím, že během několika let tady prostě nebudou automaty vůbec žádné, vůbec nikde a že nebudou povoleny ani částečně. A to bylo mojí snahou, proč jsem ten návrh podal. Já vidím tuto vyhlášku spíše jako politické téma, protože když se podívám na vyspělé ekonomiky Evropské unie, například Rakousko, Německo nebo Španělsko, tak tam výherní stroje jsou běžně v provozu, například na benzínkách nebo i v restauracích, v chodbách u záchodu a podobně. A problém tam s tím evidentně nemají. Mně se vůbec nelíbí, že máme třeba herny, které jednak na sebe upoutávají pozornost a jednak jsou non-stop. A když jsem se bavil s oběma náčelníky policie, tak mě říkali, že to je docela velký problém, protože když se zavřou hospody v okolních obcích, tak se nám to sjede dorazit do Litomyšla, to se mně vůbec nelíbí. Já určitě to nepotřebuji a v okruhu mých známých jsou všichni pro, že to nepotřebujeme. A nemělo by to tady být. Myslím si, že to je velice reálná věc, která se může stát i zde, že začnou vznikat ilegální herny, které město nebude mít vůbec pod kontrolou a nebude z toho mít ani ty prostředky, které má nyní. Já jsem pověsil informaci o tom zastupitelstvu na Facebooku
a myslel jsem si, že budu mít řadu negativních reakcí, protože někdo to obhajuje, jako podnikání, jako každé jiné. Musím říct, že i spousta známých, od kterých bych to nečekal, to jednoznačně podpořili a myslím si, že dělám správnou věc.